Ahoj, já jsem Lukáš Roubík a dneska se podíváme, co o mě lidé hledají na Google. Lidé hledají na Google o Lukáš Roubík Tlouštíci. Tak prosím vás, Tlouštíci byl televizní pořad, kde jsme sledovali 8 měsíců 8 morbidně obézních lidí a snažili jsme se jim na té jejich cestě pomoct. Já tam byl přes jídelníček. U 6 z nich se nám to povedlo, zhubli opravdu desítky kilogramů. U 2 z nich to bylo trošku slabší a zhubli, dejme tomu, nějakých 10-15 kilogramů během 8 měsíců. Nicméně, pokud vás ten pořad zajímá, můžete se podívat na iprima.cz, pořád ten záznam té první řady tohle pořadu je. Věk, prosím vás, je mi 36 let. Kniha. Jsem autorem dvou knížek. Jedna kniha se jmenovala Příprava na soutěž kulturistice od A do Z. Jak říká název, byla o kulturistice. Druhá kniha byla Moderní výživa, která byla o celkově o výživě a samozřejmě hodně o fitness výživě. Na obálce byla Sabina Pleváková a Aleš Lamka, možná jste někde zahlédli. Training Fest, tak prosím vás, Training Fest je můj full body trénink, který jsem poprvé publikoval v roce 2014, protože se tak dlouhodobě snažím vlastně poukazovat na to, že ne ty stejné postupy, které na YouTube vidíme, že dělají třeba profesionální kulturisté, jsou úplně stejně vhodné pro naturální sportovce. Takže ten full body trénink je taková, řekněme, zábavnější verze korte tréninku, která je uspůsobená hlavně primárně na budování svalové hypertrofie, na růst svalu. Podívejte se na to na internetu. Lukáš Roubík jídelníček, tak ten asi nenajdete. Já jsem jídelníček zveřejnil snad tak jenom jednou, když jsme se s Alešem Lamkou tehdy během první vlny covidu chystali z legrace spolu na závody do klasické kulturistiky, takže tam na YouTube jsem někde svůj jídelníček ve videu s Alešem ukazoval. Jinak já se snažím cílně to moc nepřibližovat z toho důvodu, že řada lidí si prostě neuvědomuje, že to, co třeba jak se stravuju já, tak nemusí být vhodné pro ně. A byli jsme svědky toho, že třeba když jsme s Alešem ukázali ty naše předsoutěžní jídelníčky pro nás jako pro mladé chlapy, tak prostě třeba některé 60-leté ženy psali, že by tam ten jídelníček chtěli taky vyzkoušet, což prostě není vhodné. To, co je vhodné pro mladého sportovce, který se chystá na závody v kulturistice, nemusí být vhodné pro 60-letou paní, která chce zhubnout třeba 5 kilo, aby byla zdravější, aby třeba zhubla do plavek. Lukáš Roubík, Institut moderní výživy. Společně s mým kolegou Milošem Dalářem jsme založili Institut moderní výživy na konci roku 2017, kdy nás neuvěřitelným způsobem štvalo, jak každých pár měsíců přicházejí nějaké módní diety, jak to bylo low carb, keto, intermittent fasting, bezlepková strava a tak dále a tak dále. A naším cílem prostě bylo ty jednotlivé témata co nejobjektivněji a nejsrozumitelněji zpracovat, nejprve do podoby naší knihy Moderní výživa a následně jsme společně založili institut a děláme vzdělávací akce pro veřejnost, ať to jsou celodenní kurzy a přednášky, děláme přednášky na středních školách, na vysokých školách a děláme přednášky i pro firmy. Lukáš Roubík, výživový poradce. No, tak mám na to papír, nicméně to je ten rozdíl mezi výživovým poradcem a nutričními terapeuty. Já jsem vystudoval výživu člověka na lékařské fakultě Masarykovy univerzity v Brně v 3letém prezenčním bakalářském studiu. Ano, takže jsem povoláním odborník na výživu. Lukáš Roubík, výška 177,5 cm, ale většinou všude píšu 178. Lukáš Roubík, Aleš Lamka. Tak Aleš Lamka je kluk z obálky mojí knížky Moderní výživa a vážím si toho, že vlastně se to tak naskytlo celá ta příležitost, že před 2 lety jsme s Alešem Lamkou se společně nachystali na závody. Byl to prostě pro mě absolutní hec, ale tím, jak byl covid a tím, jak vlastně vůbec nikdo nevěděl, co bude, tak bylo fajn mít takovýhle cíl a jsem hrozně rád, že po těch x letech, co jsem měl velmi vážné zdravotní problémy a 5 let jsem vůbec kvůli zdraví nebyl ve fitness centru mezi roky 2013 až 2018, tak jsem pak rád, že když jsem se k tréninku vrátil, tak to zdraví drželo, mohl jsem cvičit víc a víc a pak teda, což jsem nedoufal nikdy ani v koutku duše, tak jsem se takhle vrátil na závody, abych se s tou soutěžní kulturistikou rozloučil na soutěžním pódiu a ne v nemocnici, jako to bylo tehdy v roce 2008. Lukáš Roubík, Moderní výživa, tak to už jsem vlastně řekl, to je název knihy Moderní výživa, kterou to všechno začalo. Tak to bylo 10 nejhledanějších termínů v souvislosti s mým jménem. Tak já doufám, že jsem vám zodpověděl to, co vás zajímalo. Podívejte se na naše webové stránky Institut moderní výživy CZ, kde se snažíme ty různé mýty o výživě zpracovávat. Najdete tam opravdu desítky zpracovaných článků. Podívejte se i na náš IMV podcast, kde ty jednotlivá témata ve výživě a zdravém životním stylu rozebíráme. Děkuju vám, že se zajímáte o zdravý životní styl, o fitness, o výživu a hlavně o vědecky podložené informace. A mějte se hezky, nezapomeňte s rozumem ke zdraví. Ahoj.